Hello there, tady HerSolar.cz a vítám vás u dnešního videa. Dnes tu máme očekávanou recenzi The Star Wars Visions, což je nový Star Wars anime seriál, který vyšel dnes 22.9.2021 ve 3 hodiny odpoledne. A já jsem právě slídnul dvě první epizody z 9. A musím říct, ty vole, to je masakr, je to za A. Nádherně zpracovaný, příběhy pěkný a je tam fakt cítit to Star Wars. I když druhá epizoda je taková zvláštnější, na to si počkejte sami. A pozor, video obsahuje masivní spoiler, takže se užijte dnešní produkci. Takže, první epizoda se jmenuje Duel a odehrává se na nepojmenované planetě, kde jeden mistr, který se jmenuje Ronin, žije se svým astrodroidem a cestuje po planetě a pomáhá lidem. Ale ve skutečnosti je to lovec Sithů. Má droida z 3D R a ten droid vypadá nádherně, má na sobě bambus, má na sobě tradiční asijský klobouk na sázení, takový ten typický slamovaný klobouk. Takže Ronin přijde za přítelem a řekne mu, že by potřeboval pomoc s droidem, že se poškozuje a v tu chvíli najednou uslyší obří zvuky. Ke městu se blíží piráti s obrovským hranatým tankem. Vystoupí z toho piráti. Nejdřív jsme si se kamarádem mysleli, že to jsou vojáci prvního řádu. Ale ve skutečnosti to byli piráti, protože měli na sobě helmy First Orderu, helmy Imperia, helmy klonů dokonce a jejich vůdce byla sithská žena se světelným mečem, který můžete zrát z traileru, který vypadá jako deštník a taky tak rotuje. Zajmou civilisty a najednou ochrana města vyšle svoje jakoby žoldáky. Mezi nimi je i IG droid, který má zelený minigun ZR6 rotační blástry, který střílí zeleně. Potom tam máte ten dožena, který má odstřelovačku. A ještě tam byl Gar, jak se teda se jmenuje, jako mají tři oči, tak ten měl obyčejnou pušku. Oni tam bojou s tou Sithkou, ta jednoho zabije a zbytek se stáhne. Potom přijde na řadu Ronin a ona se mu řekne, ty jsi Jedi? Ne, jenom cestovatel. Vytáhne meč a snaží se ho seknout a Ronin rukama zachytí pomocí síly čepel světelného meče a on řekne, ty jsi v skutku Jedi. A on se chystá vytáhnout meč. Mimochodem ten meč má skrytý jako ve stylu samurajů, má dvě katany na sobě a vytáhne červený světelný meč a řekne, ty nejsi Jedi, ty jsi zrádce. A stane a zvrhne se celý souboj. Bohužel epizody jsou strašně krátké. Nejdelší epizoda má 20 minut, tady tam měla 11. Ale je to 11 minut z čistého Star Wars. Ten souboj, co mají, je pěkný, odehrává se na řece, odehrává se ve vodopadu a nakonec daná Sithka padne tím, že ji Ronin propíchne. Takže, to by byla epizoda Duel, kterou hodnotím takovými 8 z 10. Důvod to, že 8 je krátká, málo využití soundtracku a takovej zajímavý prostě plot twist, že prostě chráníte vesnici a náčelníkem vesnice je dítě, no taky nic moc. Za to druhá epizoda, která se jmenuje Tatooine Rhapsody, ta je taková zvláštní, takže si jdem rozebrat hned teď. Nebude to rozdělené na žádné části, je to všech 9 dílů, takže mega recenze. Epizoda 2, Tatooine Rhapsody. Tatooine Rhapsody je zvláštní epizoda, kde vidíme příběh kapely. Ano, kapely ve Star Wars, ale rockové kapely. A ty songy, co hrajou, jsou hodně pěkný. Ta kapela se jmenuje Star Waver, protože proč ne? Takže na začátku máme ukázku kapely Star Waver. Máme Hata jménem Gi. Máme tříhlavého démona jménem Mlan. Máme droidku, která se jmenuje Kurti, která hraje na kytary.
a ještě otravného droida, který Fox. Je to malý reparákový droid, který dělá audio muziku, který dělá audio zvuky. Hlavní postavou celé druhé epizody Jay. Po úžasném představení všech postav přijde Boba Fett se svojí bandou a přijde si pro Dýho, pro toho Hata, že ho chce vidět do Jabba. A on mu řekne, Jabba chce vidět můj autogram. A spraží Boba Fett teplam, hneme ten. A všichni zdrhou. Spoilovat vám celý příběh nebudu, jenom vám řeknu, že ten příběh je dobrý, ta dvojka. Já ho hodnotím 8 z 10, z důvodu, že je to něco jiného zase. A proč je ještě supervej, je v tom, že tam samozřejmě je Tatooine. A z pár easter eggů je tam Obi-Wanův barák, je tam Docking Bay 37, odkud startoval Millennium Falcon, a je tam samozřejmě kantýna. Tatooine Rhapsody udělalo studio Colorado. Přejdeme na třetí epizodu a to jsou The Twins. Který už je hodně v tom anime stylu a musím říct, je to pěkně udělaný. Je to o dvou členech sithské rodiny, vlastně už dětí, co se narodili v síle Sithu. A je to kluk a holka. A musím říct, art je taky pěkný, ale na konci je takovej šílený fight, který prostě si řeknete jo. Ale přitom ani ne, ale asi nejhezčí je konec, kde je zavořený X-Wing v Tatooineu opět a vypadá to absolutně nádherně. Máte to teďka v pozadí. Ano, to je ono. Dokonce se mi to tak líbilo, že jsem se to hodil na plochu. A za dvojčaty stojí studio Triggered. Hodnocení mám 9 z 10 na třetí epizodu a musím říct, jo, je to zábavný, je to masakr, je tam hodně akce, art style krásný, muzika dobrá, byl jsem hodně překopený. Ale čtvrtá epizoda teďka, která se jmenuje, nechci vám řeknu, je od studia Kima Centuries a jmenuje se The Village Bridge. A je to za mě asi zatím ten nejhorší díl. Proč nejhorší? Protože je nudný, o ničem tam moc nejde. A je to takovej ten edgy typ, kde prostě, abyste viděli tu krásu, že Star Wars jsou jen ty války, že tam jde o ty lidi. Chápete, jak to myslím? A hlavně tam jde o ty planety, kde ta planeta žije, jmenuje se Gaia, nebo Galia, nebo jak tomu říkali. A dokonce lidé z té planety čerpají The Force. Ale co je dobrý, že to není za doby Imperia nebo First Orderu, ale za doby klonové války. Ano, byli tam Battlegroidi. Dokonce i ty postavy byly takový nezaživný, ne, jako nudně udělaný. Takže naše hodnocení, když jsme na to koukali s kamošem, bylo 2 z 10. Ano, 2 z 10. Takže teďka přijdeme na pátou epizodu, která se jmenuje The Night Jedi. Ta už je trošku lepší, hodně akční, není zase tak, ale jako je pěkně udělaná. Jedná se o to, že 7 rytířů Jedi, který byli ve vyhnanství, byli pozváni na stanici nad planetou, kde se těží Kyber krystaly, aby znovu vytvořili znovu Jedi Order. A oni jsou pozváni nějakým mistrem a nevědí vůbec, kdo to je, neznají ho. A mezi tím na planetě vidíme příběh dvou lidí, malé holky a jeho táty. Táta je takzvaný Sabermaker, jak mu říkají, výrobce světelných mečů. Ale jeho světelné meče jsou speciální v tom, že Kyber Crystal dokáže rozeznat, jak se ten daný člověk chová, a tím pádem ten meč bude mít tu danou barvu. Což je na jednu stranku hustá věc. Na druhou stranku, proč ne? Ten díl jsem viděl sám. To, co už teďka budu říkat, tak to jsem viděl sám. A musím říct, že není špatný. A za mě je pěkný. Má hodně pomalý začátek teda. A hodnotím ho asi 7,5 z 10. Jediný, co je tam teda mínus, je to, že tam je docela nudný ten začátek, kde prostě si
řeší, kdo to bude, jestli to není pás náhodou, tam prostě čtou jakoby neschody mezi těma postama. Podívejte se na to sami. A myslím, že jako za sebe, já 7,5/10. Tak a právě teď jdu zrovna koukat na 6. epizodu. Takže dokoukám a hnedka o tom vám povím. Dobrá, 6. díl. O můj bože. Byl to hodně zvláštní díl. A já musím říct, o co to tam kurva šlo. Droid, který se chce stát Jediem, od profesora, který byl Jedi, který utekl a nechal toho droida otročit, aby dělal za ní výzkum. What the fuck, co to je kurva storytelling? Animace, čemu bych to přirovnal, k jednomu americkému seriálu, který se jmenuje It's Adventure Time, se to jmenuje. Hodně podobný. A upřímně, nebylo to špatný, byl tam superový, na konci byl superový ten, superový světelný souboj, duel, a asi takových 6, možná 7 z 10. Dobrá, 7. epizoda. The Elder, to je epizoda, na kterou se docela těším, protože tam má být jedna z dobrých postav z traileru. Takže, právě jsem zhledal 7. epizodu The Elder. A to bylo zajímavý. Bylo to takový detektivní s kombinací z mysteriózní části síly a superovýma soubojema. Byla tam vidět hodně pěkná sitská loď. Pro ty z vás, co mají rádi trochu ten detektivní styl ve Star Wars, tak se vám tahle epizoda bude líbit. Za mě je hodně pěkná a art je taky pěkný a dubbing, co jsem teďka koukal, tak tam dubuje David Harbour, což je člověk, který hraje v seriálu Stranger Things Jima Hoppera, toho policistu. Takže jo, tady si strany, jako ze strany dubbingu, si ho užijete dost. Jinak příběh je zajímavý. O mistrově a učeníkovi, který letí do neznámých regionů a najednou vycítí temnou sílu. Přistanou na planetu a prý byl vidět velmi starý muž, jak loví nebezpečné stvoření. Opět příběh vám spojovat nebudu, ale je jako pěkný ten příběh, je to hezky udělaný. Takže 8. epizoda. Loop and Ocho, což je epizoda, na kterou se vůbec netěším, protože to je ta postava, kde nám je představený ten Fury Králík. Dobrá, upřímně, čekal jsem, že to bude kravina, ale nebyl to zase tak špatný. Loop, ta králičice, o který se jedná, byla totiž imperiálním otrokem, která utekla a snažila se přežívat ve planetě Tao, odkud právě pocházejí ty králíci. Nebo ta rasa, co vypadá králík. A právě zde potkala rodinu, právě ty Ocho a jeho otce Yashuburo, který ji adoptovali a vzali si ji do své rodiny, aby nemusela žít jako otrok a jako uprchlík. Z nich se staly sestry a jejich táta bojuje právě proti impériu. A dál vám o tom nic říkat nebudu, o tom příběhu. Je to zajímavý, ale prostě ne, netáhejte tady ty věci do Star Wars prostě. Ne. Krom tady tohohle epizoda má slušný hodnocení 9 z 10. Tak jo, jdeme na poslední epizodu a to je epizoda 9 Akari. Tak fajn, právě jsem sledl finále. Co to zase bylo? O čem to bylo? Já už ani viděl jsem to přebinuto, teď jsem to dokoukal. Teď tady mám Inspired by Star Wars, Created by George Lucas. A vůbec si nepamatuju, o čem ten příběh byl. Oni se přesunuli z pozice A do pozice B a hledali tam jich jednu ženu. O čem ten příběh byl? Ten art byl zase zvláštní, zase mi to připomínalo It's Adventure Time. Ale ještě v nízkou rozpočtu, než ono to je. No. Takže jak hodnotím Star Wars Visions? Star Wars Visions je zajímavý projekt. Půlka je dobrá, půlka, nebo spíš tři čtvrtiny je dobrá, ale jsou tam dva, tři díly, které se mi nelíbí. Nelíbí se mi třeba díl 4,
což je o ty planety, jak jsem říkal, jak jsou, jak je to o lidech, co prostě musíte věřit v planetu a planeta bude věřit vás, bla, bla, bla. Potom ten Lup a Očo byla taková, no jako byla dobrá, ale prostě furici ve Star Wars. Mm. A teďka Akakary, ty byly takový, jako, nebylo to špatný, to neříkám, ale já kdybych dělal tady ty příběhy, tak já udělám prostě akční. Hlavně co mi se sere na celém tom projektu, že nejdelší díl je právě to Lup a Očo, který má 27 minut. Jinak všechno ostatní má 12, 13, 16 minut. Jo? Hmm. Že asi nějak tak. Takže musím říct, že za mě Star Wars Visions má celkový hodnocení 8 z 10. 8 z 10. A to je asi tak všechno. Podívejte se na to sami. Pro ty z vás, co máte třeba stahování Hellspy, jako jsem to stáhnul já, tak je to tam. Můžu se vám podívat se po Frena, ulož to. A tam to je taky, takže pokud si to chcete stáhnout, tak můžete. Takže uvidíme se u další produkce. Viděli jste video od kanálu Dámehnu.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.